Ahoj děti, podíváme se na stranu 2, je nadepsána vyvození číselného oboru 0 až 100 000. Prohlížím si úvodní žlutý rámeček. Doposud jsme se zabývali čísly pouze od 0 do 10 000. No a teďka k tomu přidáváme další 10 000. takže 20 tisíc, 30 tisíc, 40 tisíc, 50 tisíc, 60 tisíc, 70 tisíc, 80 tisíc, 90 tisíc, 100 tisíc. To je na této číselné ose. Kratší čárky tady znamenají tisíce. A tady na této ose, která je od 10 000 do 20 tisíc, máme i ty tisíce, ale ještě ty kratší čárky znamenají stovky. Takže od 10 000 do 20 000, 11 000, 12 000, 13 000, 14 000, 15 000, 16 000, 17 000, 18 000, 19 000, 20 000. A teďka tato čísla, jedna stovka za 12 000, za tisíc je 12 100. Tři stovky za 15 000, 15 300, tady Nacházíme na číselné ose 17 500, stovka před 19 000 je 18 900. Pojďme se podívat na první cvičení. Popište osu a doplňte vyznačená čísla. Postupujte podle abecedy. Tak, prohlížím si číselnou osu, je od 40 000 do 50 000. Tak a mám začít podle abecedy, tak teď se podívám, co tady značí ty delší čárky, takže to jsou tisíce a tady budou, to budou stovky, takže pokračuji po 40 tisících, 41 tisíc, 42 tisíc, 43 000 tisíc, čtyřicet, čtyři tisíc, vy si to už říkáte dopředu, že jo? Já než to napíši, to mě trvá. 45 pět tisíc, čtyřicet šest tisíc, čtyřicet sedm tisíc, čtyřicet osm tisíc, čtyřicet devět tisíc. Tak a teď jdeme i je, takže se vracíme a teďka ještě k tomu přidáváme ty stovky. Tak, 41 000, 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800. Ono to také šlo možná jednodušeji odebírat od 42 tisíc. 900, 800. Tak, tady 44 000 a taková ta prostřední 500. Ona je trošku, ta pětistovka je vždycky trošku delší. V, okor, v okousíček. Tak a tady. 46 tisíc je zde a tohle je stovka zpátky. Takže 45 900. 48 400. A 49 000. teď už to beru takhle odzadu, 800. Bezva. Zkontrolujeme. Tak do teďka jsem počítal, nebo se... Tady snažil já, no a teďka se už budete snažit vy. Přerušte si video a doplňte tuto část od 70 tisíc do 80 tisíc sami. Takže prosím, poctivě na kousek papíru, nadepište si písmena a dopisujte k ním číslice. Tak, pustili jste si opět video, tak já vám pustím řešení. Takže, ty další, ty spodní, ty hranaté, e, ta hranatá políčka pro doplnění, to byly po tisících. No a tady jste přidávali stovky, 71 200 a tak dále. Máte? Pokud je to máte dobře, tak paráda. Pokud ještě si nejste úplně jistí, tak tady máme ještě jednu část. Takže zase doplňte, přerušte si video a samostatně vypracujte. Za chvíli ukážu. Tak máme bezva. Ukazují řešení, tohle mohla, mohlo být velice zajímavé, protože to je od 90 tisíc do 100 tisíc. No a pokud kontrolujete a máte to správně, tak vám gratuluji, protože jste se opravdu začali orientovat v číselném oboru od 0 do 100 tisíc.